Jo, tam. Mám tu doslova pravdu. Error buffer, který normálně mám, blíží 0 nebo tam. Dobrý den z Hongkongu. Nejvyšší budova v Hongkongu. Nejvýš na světě, kde můžete sehnat hotelový pokoj. A krásný dobrý ráno. No, hele, tak já nevím. Všechno dobrý, hotel dobrý, bar dobrý, tolik nej. Tak budu mít problém zase hledat nějaký nej v hotelu. Budu muset něco vymyslet novýho. Asi třeba polovu hotelu. Každopádně, Victoria Harbour, na té straně. Victoria Hill, přímo tamhle. Nevím kam ukazuju, to na tom mikrodisplej není vidět, tamhle. Takže je čas se vydat na špacír. Když máte strach z výšek, jo, tak tohle není dobrý ubytování pro vás. Kowloon Station. Tak a já potřebuju Tung Chung Line. My potřebujeme Disneyland Resort Line. Ale kvůli, že mají vlastní linku, ne tak. Ranní špička, tak je to jako dost narvaný, aspoň předchozí vlak byl. Jsem jako šel až tady na konec peronu, doufám, že tady to bude něco veselější. No, to je to v pohodě. A jdu kousíček jenom. Kolik jdu do práce, že jo? Do očekávání. Jak když jste chtěli jezdit, tak si musíte, on to nefunguje na karty tady, nebo ne všude, ne všechny prostředky, časem asi bude, ale ještě to není, Exit F tady. Tak si musíte na internetu stáhnout Octopus Card for Tourists, protože Octopus Card bez toho přívlastku for Tourists vyžaduje hongkongský telefonní číslo, čínský. A ona je asi opět dražší, si myslím, tato klasická. Se registrujete, si koupíte kredit, apku si nahrajete do walletu, na telefonu nebo na hodinka a chová se to stejně jako třeba v San Francisku, ta aplikace, kterou se nějak se jmenuje. Je to jako Express Card, takže nemusíte mačkat, jenom to přiložíte. A ono vám to strhává kredit, který jste si tam nabili až do chvíle, než to je vyřešený. A dá se tím platit i vstupný na nějaké atrakce tady. Toho parku, na tom Victoria Peak a tak. To zahrady, myslím. Dá se tím zaplatit i ten Airport Express. Takže je to podle mě nejřešení. A ten Airport Express stojí $100 hongkongských. Takže když si to budete nabíjet, tak 100 máte na Airport Express do centra, 100 z centra. A záleží na tom, jak to pak budete používat. 100 asi vyjezdíte, pak se dají koupit jako jednodenní lístky a to už musíte fyzicky do krámu, to nejde v té digitální podobě. Aspoň to jsem já googlil, ale jestli to jde, tak se omlouvám. Zkuste taky googlit, třeba to úspěšnější. Tamhle bydlím, tam nahoře mám pokoj. Úplně nahoře, hned pod tím bazénem. Já jsem si nevzal, to je strašný kravál, já jsem si nevzal ten, tu chlupatici na mikrofon, protože se mi to bez toho nosí v kapse. Já to nenosím to celý týden, ale tady poprvé za celý týden jako fakt fouká, takže doufám, že to nebude úplně extrémně zlý. No, snad to uřvu. A i mají pořádný kolotoč. Se vymotal z té spletí těch chodeb, obchodáků, podzemí a nadzemí a dostal jsem se do džungle. Ne. Dám si srandu, ale tamhle je bambusový lešení a přijde mi to strašně cool. St. John's Cathedral, je zapomenutá. Začíná to být do kopce. Jakože do ferovýho kopce. Ale měla jezdit Peak Tram, ale vidíme, jak zlý to bude s frontou. Zatím to vypadá v pohodě, tohle taky funguje ta Octopus Card, jo? Musíte tady kupovat lístky. Přijdete, pípnete, odejdete.
Hustý. Ale možná to nebude tak zlý, jo. Vypadá to, že tam jako fronta je, ale není úplně nekonečná. Že třeba tady ten asi ne, ten další bychom mohli dát. Dokonce i ten první dáme. Tak, já potřebuji, já nevím, kterou stranu mám zkusit, ale potřebuji okno. Takže jdu sem. Zatím dobrý. Tam se tady místo. No, jsme pořád 20 stupňů north od rovníku. Tady jak spálně. Zavřeli dveře, tak jdem, doufám. Má to ještě 5 zastávek nahoru. A od tam je to ještě kus pěšky úplně na vrchol. Jestli neumřu, tak to zkusím ujít. Ne, vidíte, že kopce já se strašlivým funěním zvládám. Mimochodem na to se můžete podívat tady. A doufám, že to rozjede. A dveře už zavřeli a další lidi už nechali čekat venku. A tam bude vidět. Jestli tam dálce vidíte, jo, tak je to úplně stejná novka jak na Petřín v principu. Lanem tažená a předpokládám, že se to někdo prostě vystřídá a v protisměru je jako protiváha a druhá kabinka, ale rozdíl je, že tady ta lanovka má 3 vagonky, takže pojďme víc lidí. A myslím, že až nahoru to jede 10 minut. Já jsem se schválně podíval, jo, tak tohle jezdí od roku 1888, teda jsem teda původní, že už jsou nějaké iterace. A 1891 byla první lanová dráha na Petřín, tak je to o 3 roky starší. Tady v džungli to postavili Britové. Dobrý. Samozřejmě se kým na druhé straně, že jo, ale to tak bývá. Bude město vidět. Dokonce i můj pokoj je vidět druhou den. Ale Google Maps říkali 5 zastávek, my jsme minuli něco, co vypadalo jako zastávky, ale nikdo tam nezastavoval, takže ve skutečnosti to má jednu. A to je May Road. A jsme tady. Ale tady je vyhlídková terasa, jo, na kterou můžete vyjít, platí se tam nějaký vstuplý drobný, to by asi problém nebyl, ale ta fronta vedle mě je problém. Excuse me? A to já nehodlám úplně tady strávit mládí. Jeho zbytky. Vyhlídková plošina je tamhle nahoře. Jo, tak to je taky to. Tady tam eskalátor, až nahoru. Každopádně, Victoria Peak. Musím se doma, já vůbec nevím, kde mám jít. Ale bude to asi někde do kopce, bych řekl. Už jsem se asi zorientoval. Victoria Peak Garden. Tohle vypadá dostatečně do kopce na to, aby to bylo správně. A takže mám nabral. Úzká silnice, není problém se vyhnout trošku. Ještě nefoním, že není tak zlý. Hele, pěkný. Moment, já mám... Kde to je? Tamhle jsou ty komíny, to jsme viděli, když jsme přistávali, že jo? A... No, my ho odsud asi nevidíme z tohohle úhlu pohledu, jestli se nepletu. Možná říká jako polovinu, ne, takže to bude... Tak se zase musím do displeji najít tamhle. No, ukazuju se zase někam úplně jinam. Tamhle, jestli dobře vidím svůj prst na tom mini displeji, je letiště, kde jsme přistáli. Takový to, hrad tady.
viktoriánském stylu postavený. Čekal bych, že to byl nějaký hotel nebo něco takového, ale kdo ví. No. Je to tamhle nahoře, no. Tak jsem se přehoupl zase na druhou stranu toho kopce. No. A jsem přišel, že jo. No teď to domů. A musím ještě tamhle nahoru. Začínám mít pocit, že jsem si měl koupit aspoň vodu dole. Ale tam určitě bude nějaký obchod. Těch aut jsou tady zaparkovaný, jakože Ferrari a Corvette a tak. V Peak Gardens nebude hotel, tady budou bydlet lidi. No, dělám si to sám, já vím. Ale už tam měli být každou chvilku. Victoria's Garden. To celý už jsou Victoria's Garden, ono to má jako nižší a vyšší takový místa na zastavení. Jo. Pointou je, že odsud jako historicky měl být výhled na město a asi byl. A jak vidíte, jo, tam se dívám se do centra. Ale ono to bude vidět tamhle ze zhora. No climbing, tak já teda nebudu. Dobrý. Tamhle centrum, přede mnou, zase vítr, v dálce. Každopádně svůj hotel pořád vidím, to je jako v pohodě. Tamhle druhá strana. Tady jsou úplně malé loďky, tamhle ty dvě. A teď zase musím vymyslet, co dál. Já jako tuším zhruba, já se musím podívat aspoň na mapy. Tak tady Google říká, že tady existuje něco, co se jmenuje The Governor's Walk. To znamená chodník pana guvernéra, který tak jako objíždí ten kopec jako dokola. Je to jako delší než to, co jsem šel nahoru, ale cestou dolů by to nemuselo až tak moc vadit. A jmenuje se to tak, protože samozřejmě takhle, když obejdete ten Victoria Peak, tak vidíte celý Hongkong ze všech stran. Takže jdu na to. 2 hodinky chůze. Bude pohoda. Tady jsou po cestě různý takový výhlídkový místa. Zatím svítí sluníčko, tak to musím využít. Vypadá to, že odpoledne bude trošku, jako pršet asi nebude, ale že to nebude takový růžový. Tamhle jich stojí, jsem přístavu ve frontě. Here we are. Tady se to nestarala armáda lidí s pilama, tak to tady do roka zaroste ta cesta úplně, že nebude existovat. Jako normální regulární džungle. Jo, tak já teď nevím, jestli jako jdu správně, protože já jdu jako strašně dolů z kopce. Jako vyloženě po schodech, jako téměř. Takže čekám, jo, jakože takhle. Že to skoro vypadá, že budu muset v nějakém okamžiku zase jít do kopce. Já už asi nechci jít znovu do kopce. Jo, začínám jako přehodnocovat své plány. Protože jako tady určitě sejdu až dolů, to jinak nemá jako jiný řešení. Jako tady už bys to zasloužilo i zábradlí, to schodiště. Ale jak to vypadá, jako ať nekňučím, ne, je to v pohodě. Potkávám lidi, co chodí nahoru tudy, jo. Jako vypadají, že umřou, asi jako já, když jsem lezl na ten šutr tam v tom Španělsku. Takže já to mám úplně v pohodě dolů.
Ale tamhle už je silnice, tak dobrý, tak až úplně dolů nesejdu. Pokračování tudy. Sportovec. Krmení divokých zvířat, včetně divokých prasat, opic a ptáků, je zakázáno na celém území Hongkongu. A zrovna jsem si říkal, jestli tady žije nějaký wildlife, nějaký zvířátka. Neviděl jsem nic, co jsem teď šel, ale tady jsou všude davy lidí, takže předpokládám, že zvířátka jsou schovaný jinde. Co to je opičky? Ale jsou nějaký bosnatý dráty. Kam jsem to vlezl? Show private property. Tak to jsem nikam nevlez, to je někoho barák. Asi nechce, aby tam někdo lezl. To vypadá. A už jsou zase výhledy. Když se tady dívám na ty malé vilky, jo. Tak možná si stojí za to říct, že v Hongkongu je 7. největší počet nejbohatších lidí na světě. Jenom tady. To bohatství se tady musí samozřejmě někde projevit, jo. Nevím, jestli je to zrovna tady v tom domě, ale určitě tady v okolí. No skoro vypadá jako něčí vodovodní přípojka. Taky pěkný. Indian rubber tree tady píšou. Takže, jak je to český? Gumovník? Když mi nějaký botanik sežere, tak je to prostě svíkovník v češtině. Jo. A tohle je prosím pěkně čaj. Tak jo, rybářská vesnice je tady pode mnou. A nějaký zemědělský farmy, nebo rolníci jsou tam. Teda byli před 150 lety. Teď to vypadá takhle. Zajímavý, že hned takým kopcem je Shenzhen, který zdaleka není takhle rozvinutý. Mně na tom Hongkongu strašně sympatický to panorama těch kopců. To mě chybí v Singapuru. Tam sice jsou samozřejmě vevnitř Singapuru nějaké kupečky, ale není to zdaleka takhle, no. Když tam člověk je dole, tak tam žádný horizont nevidí. Jenom skyline. To se nesrovnávám jako kvalitu života, politiku, nic takového, jo. To není. To ani nemůžu, že jo. Po krátkých návštěvách obou těch měst, ale no, to je jenom subjektivní názor. A jestli se nepletu, když tak mě opravte, jo, tak zase nevím, kam ukazuju. Tamhle to podle mě je starý hongkongské letiště, kam se přistávalo takhle do centra. No a tamhle už obcházím ten kruh, jo. Ještě to je jako kus, jo, ale tamhle jsme, že jo, přijeli tou tramvají na začátek. Jinak se sem dá, tuším, nahoru vyjet i nějakým autobusem, mám takový pocit. Že když je ta fronta na tu tramvaj nějaká jako nekonečná, na tu lanovku, budeme říkat, tak se to dá asi i do Klatrin. Tak se sem dá dostat jinak. A pak určitě se sem dá dostat taxíkem, že? Už jsem skoro u toho. Já jsem si jako původně říkal, že to půjdu dolů pěšky, jo. Že ten trail tam pokračuje až do centra, ale zatím 7 kiláků, já myslím, že to nemusím úplně hrotit, jo. Takže spíš si tady někde seženu kafe a jestli tam nebude nějaká brutální fronta, tak zase sednu na tu lanovku a půjdu dolů. Ale fronta nebyla nějak tragická. Hlavně fronta byla na lístky, jo. Zase prošel jsem, pípl jsem si hodinkama. Člověk musí vidět, že tam musí vedle těch lidí projít. A už tady. Je tady a je tady dost místa na sezení, ale obětuju se pro YouTube, abych mohli manipulovat tímhle. No, tak jako
bych ilustroval ten sklon. Je to do kopce, no. Už jsem to pochopil, jak je to s těma zastávkama. Ono jich je jako pátá je konečná, 4 mezi. Teď jsme zastavili ani jednou, ale je to proto, že zastávky jsou na znamení. 这里是中环总站，再见。Thank you for Zájemci. This is Slow Terminus. Please visit us again soon. Taky zajímavý dům, tam ten skleněný, co vypadá jak plechovky od piva na sobě postavený. Musím to zkrátkou přes banku. Klimatizace. Civilizace. Ono jsou všechny tady ty domy propojený, jo, takže člověk je jako jeden velký mega obchodák, že člověk takhle může projít a nemusí řešit semafory a nemusí řešit tady ty věci. Na druhou stranu se tady v tom labirintu fakt dá snadno ztratit. Jsem úplně jistý teď teda, třeba zrovna. Jako nevím, ale myslím si, že zatím mám aspoň dobrý směr. Tak zatím jdu do Mandarin. To je hotel, ne? Mandarin. Pokládám. Je to hotel, ale měl jsem odbočit doleva, protože tam na ten most já potřebuju. Jsem se dostal na rovinu země, což tady budu muset nějak vyřešit. To se nám vlíz do další budovy. A jak se jsem dostal nahoru nakonec. Ale je super, když je jako monzun, že jo, nebo když prostě prší. Člověk v tom obleku může chodit po celém tom centru k tomu, k vodě. Takže zase jablčný obchod. Tady staveniště jako blázen. Tak tady už to vidět, já měřím na Pier 7. Star Ferry to Tsim Sha Tsui Upper Deck. Jak jste správně pochopili, tak se projdeme parníkem. Tak, teď mě zajímalo, jestli pojedeme něčím, jako je tohle, něčím, jako je tohle. Beru obě. Jako fakt. Možná radši tamhle to. To bude větší show. Uvidíme, co přijde. Přijeme se stane na druhou stranu. No, tu velikost, tady jsou úplně pomalý čluny. A když to teda přede ty vlny, tak to sebou hází. A já začínám mít takový jako, už jako jistý tušení, že my pojedeme tímhle. No, to vysvětluje, ne? Jako, to je první. A není to ono, já to fakt nevím. To je tohle nebo tamhle to, ale myslím, že to by mohlo být ono. Počkejte, jestli tady najdu nějaký místo bez těch špinavých skal. Tady na kraji se dá dát ruka. Pojedeme muzeem. Jo, to se houpe, to budu mít moc. To je jako jo. To je teď přivázaný ke břehu.
Jsem tady. No, mají tady vydělávací lavičky. A jde to dobrá. Ha. Tak, zavíraj můstek. Hong Kong Maritime Museum. Námořní muzeum. Tak ještě poslední pohled tady na Hongkongský ostrov. Teď jdu na druhou stranu. Já bych čekal, že jako třeba se rozjede ten motor, to prostě furt bublá stejně a půjdem. Takže Hongkong z podivného muzea. Jo, jak nevypadlo z toho úplně. No a tamhle bydlím, že jo, zase. Tamhle v tom běžáku. Trošku to modrý nebe zšedlo, no. Ale já myslím, že to je úplně OK. Ještě 26 to ukazuje. Jsem úplně na přídi. Tamhle už je vidět moloch, kde budeme přistávat. Líbí se mi to. Já nevím, že to je divný, jo? Mě to prostě. Já vím, že jsme rychlejší, je takový pohled. To je trošku rozavý parník. To není nějaká vůbec nevím, co to vozí. Nebo na odpad, nebo nevím. Na písek, nebo nějaký trubky, nebo na tekutiny. Je to jako boží kontrast jako proti těm mrakodrapům. No a já myslím, že tady budeme někde, nevím na kterou stranu, buď tam, nebo tam na druhou možná. Asi sem to vypadá, že přirazíme spíš. Trošku bojím držet tu kameru s tou vodou, jako protože teď to nemám nikdy uploadnutý, teď bych o to všechno přišel a to bych fakt nechtěl. Oh. Seeing the unseen. Vidět neviděné. Já tady vidím věci, které jsou neviděné. To můžu potvrdit, že to tak je. No, to je svatba? Asi co? Zajímavý místo na svatební fotografii, ale proti gustu. No, kde jsme? Autobusový nádraží jsme. Pustí. Z toho vyhládlo, že jo, z toho chození. Jsem musel dát snack tady. Češtinu zaslechl na křižovatce, překvapivě. Takže já se teď potřebuju asi dostat do hotelu. Protože je 12:30. Jsi troubil, kámo. Dobrý je to. Aha. Odsud je to ještě jako hodinka chůze, že jo? Nebo nevím, jestli půjdu, nebo... Ale asi půjdu, to je to. Takový živý. A
Ještě tady mám jednu atrakci takovou, jako, která je trošku vzdálenější, to bude muset jet dlouhometrem a pak ještě jinak, kterou jako chci určitě stihnout během dne, takže vorá na to. Vypadáme jak reklama na Louis Vuitton, to na sobě nenosím, jo, ale tady je prostě jako těžký udělat záběr, aniž by kolem toho člověk prošel, jo. No, jak jsme si říkali, že jo, ten Hongkongský ostrov, to je to, kde je Victoria Peak a odkud jsem teď přijel tou vodičkou, tak to byla ta prapůvodní britská kolonie. Těch prvních asi 20-40 let, já nevím, jak rychle oni získávali ty okolní místa. Až potom se to rozšířilo sem, že jo. Zase začínají vedro venku. Já se pojdu chvilku pod zemí. A v tom podzemí, jak je to víceméně pravouhlí, tak je to člověk nesmí ztratit jako směr, kam jde. Pokud se ho drží, tak se v tom celkem dá i zorientovat. Že to jsou jako kilometry, co se člověk projde v tom podzemí tady. A už jsem si musel pomoct trošku nápisama, ale Element je jméno toho obchodáku, který je přímo pod tím mrakodrapem, kde bydlím, takže to je určitě správná cesta. Je tam to prádlo navěšený na každém druhém balkóně. To je docela vysoká vzdušná vlhkost, tady by člověk jako preferoval sušičku, bych řekl. Jo, tak kam zmizel ten mrakodrap, jako největší barák jako v Hongkongu. A já ho nevidím. Když se blížím, jsou tam šipky ICC Sky 100. Hele, kolotoč. Louis Vuitton je pro nás, je snad to jí možný, jo, jako. Už ten správný mrakodrap. Můj soukir vítaj. Do té ofisové části. Vojáci tady drží dveře. Hustý. Tady mají ty rojse pro ty svoje klienty, když chcete vyzvednout. Ale já už jsem takhle byl včera, jo. Je to jako nějaká slonová kost, nebo co to je toto? To nebude plast jako. Ještě se zalehli uši. 103. patro recepce, přestoupit do druhého výtahu. Nevím, jestli jsem to s tím tělocvikem trochu nepřehnal, 11 kiláků a to ještě není konec dne. Já tady doufám, že fakt nezačne pršet, ale nemělo by. Takže další atrakce, přátelé. Já nevím, jak si to bude dobře vidět, jo. 1, 2 je... Zase hledám svůj prst tamhle, na tom ostrově. Ale než se tam vydám, tak já se z té procházky půjdu osvěžit ještě jednou do bazénu. A pak budeme pokračovat. Na záběr nepotřebuje komentář. Ten je self-explaining. Tak jo, je krajní odpoledne. No, není krajní, je odpoledne. Já jsem se civilizoval. Takže se můžu mezi lidi. A potom, co jsme byli tamhle na tom kopci, tak teď jedeme. Jo, se nechci blíbat. Kam ukazuju, kam mířím kamerou. Tamhle na ten kopec. Má čekat 103, když člověk míří směrem dolů, to se prostě nepomrzí. Jako hned tak. Hi, checking out. Can I have the room number, please? 117-31. Thank you so much. Have a great day. Bye bye. Tak, urá zpátky. Obchodák, metro. Tady u stropu ty s obliskými balonkama, to je pěkný vedle těch baněk. Fakt mě pronásledujou, to není možný už.
A tady třeba semka, Tung Chung, Lantau Island. Já teď vůbec nevím, jestli jsem vylezl dobře, jo. Já bych potřeboval nějaký ukazatel směru. Asi tamhle. Kdyby? Tudy? Jo, mohlo být ono. Dneska úplně tragicky nespěchám. Ale Korian tamhle vzítá. Bylo letiště. A tak zase budu ukazovat nějak. Se nám to nepovedlo v Taipei, ne? Musíme jít lanovkou v Hongkongu, jako jasný. Snad tam nebyl jako brutální fronta, ale řekni to vypadá tady spíš prázdno, než jako davy lidí. Nevím, jestli je to daný časem. Tady to vypadá, že jsou jako nějaký ty, jo, na frontu, jako jsou tam lidi, ale asi by to mohlo být i horší. Can you please tell us where are you from other European countries? One. Thank you. Ani se měl zeptat, jen z Evropy. Odpověď na otázku. To jsou podle mě ti stejní, ti dva, co tam teď prošli dopředu. Co jsem je potkal v Taipei včera. Na 101, jak se tam fotili s tím baseballovým míčkem. Já myslím, že jsou to oni. 站起来，帮你拍个照。我们稍微的站起来，对，靠近一点呢。好，1、2、3。Pode mnou Čínský moře. 航空燃油啊，对对对，就油舱吧，应该是航油的这个。Až tak jsem si toho vlastně všiml, uvědomil jsem si to. Na tom mostě už je pravostranný provoz, protože to je mainland China, že jo. A někde musí být terminál, kde se to za prvé prohodí a za druhé, kde je hraniční kontrola pasová. 我靠，我这个等级好高啊！我也是啊。肯定跟你那个一样。你看。 No, to, že to je uměle vybudovaný ostrov, to není úplně jako malinký letiště. Zrovna něco sedlo. Takový pěkný trail tam dole pod náma. hiking 的一个 Takový džungloidní. hiking route， 你愿意走吗？ no，买一条。 Ta mezistanice má takovou tu pětizávěrnou mořem. Rozměrnou, pořád jako pokračujeme v cestě. A už asi vidíte, co nás čeká tamhle v dálce. Pořád ten most to maká a tamhle se díváme na tunel vybudovaný mezi umělejma ostrovama, aby tam mohly proplouvat velké lodě. Takže přátelé, tady se nachází klášter Polin a jeho mniši, aby sem přilákali turisty a aby na tom vydělali, tak vybudovali tamhle toho budhu nahoře na kopci. To tuším jeden z 5 budhů v Číně. To 34 metrů vysoká bronzová socha. Dá se vejít dovnitř za mrzký peníz a poplatek. A já tam teď zkusím vyběhnout nahoru na ten kopec. Až se opustím tady to parkoviště pro autobusy. Tohle je, kde vytáhnou z turistů peníze. Wisdom Path. Tak půjdeme po Wisdom Path. Jinak ta fronta na tu lanovku nebyla nějak zlá, já si myslím, že jsem tam stál tak jako 10 minut. Což jako asi, jestli jdete lyžovat, tak se vám může stát snadno, že budete čekat díl v Rakousku. Že? Já chápu, že to je pro turisty, já jsem si myslel, že to je socha. A to je jako živý, tady to stvoření. Pěkný to tady mají. Samozřejmě lidí je tady spousta, ale další. A jak za druhou stranu tady nepotřebují sekačku, že jo?
To vyřeší problém. Ale, takže, tamhle ten klášter, že jo. Já tam pak taky vlezu, já jenom, teda vlezu, no tam kam se budu dostanu, jo. Ale já začnu nejdřív nahoře, u té sochy. A to si nechám na potom, já to obrátím. A já teď musím po schodech nahoru. Tam je lidí, jo. Tak jo, jsem v půlce schodů a držu dech, abych nefuněl. Tak jdem dál. Tohle nezvládnu komentovat. Jo. Hej, poslední kousek. OK, už to snad... Ne, ještě není OK. Už to snad můžu komentovat, ještě tady cesta nahoru. Tady to vypadá, že můžu ještě nahoru. Tak jdu ještě nahoru. Sedí na lotosovém květu. Jo. Jsou ty vidět ty listy. Tady po rovině už je to v pohodě. Tamhle v dálce vidět. Tam. Je v dálce vidět ta lanovka, že se směje. Není sloup, asi bude v té kameře vidět. No, kolem nás džungle, normálně férová. Ale dobrý, to je pěkný. Jako, lidí tady je méně v Číně, takže dobrý. Jo, prostě, prosím vás, já jsem se úplně to nedořekl předtím. 1993 to postavili, 1990 začali. Takže to nemá žádnou jako extrémně dlouhou historii, jo. To v podstatě novostavba. No foto. Tak já to nebudu fotit, když tady píšou. Já budu fotit jenom rovně. No hele, souvenirs. Já už jsem dokola, ne? Please produce me not ticket for entry. Ale já tamhle vidím nějaký lešení, já jako chci tam vůbec jít. A je tady navíc no kamera, no foto, že jo? Tak co jak tam asi tak dělal? Prosím, nevazujte žádné peníze. Wikipedie říká The Big Buddha, takže za mnou vidíte The Big Buddha v Hongkongu. Tak, teď nás čeká cesta tamhle dolů a cesta tamhle dovnitř. Nebo respektive dovnitř, kam mě pustí. Zjišťuju, že pokud někdo nemá selfie tyčku, ale ne jen tak tyčku, ale aspoň jako 2,5 metru dlouhou selfie tyčku, tak to vůbec není žádnej ten selfiečkář. Taková brána tady. Tady je, vy to necítíte, ale jak bych to popsal, je to velmi intenzivní vůně. Některý jsou teda fakt jako veliký. Jako veliký. Jako to ztrácí kontext, ale takhle se mnou už to snad být bude. Mě jako po ramena, že?
Chci být nezdvořilej a rušit při modlitbě. A to zvenku jaký pěkně ozdobený, no? Chrám tisíce budhů se to jmenuje. No admittance, no cameras. Je to nádherný, fakt. Grand Hall of 10,000 Buddhas. Velká hala 10 000 budhů. A co je jako horší, asi mě baterky v GoPro bude muset vyměnit. Vidím ty obrázky, tak nám vychutne něco dobrýho. Já bych řekl, že jim tady sem tam nějaký ten lampion chybí, jako třeba tady na nějakých žárovkách. To chaotické rozpoložení se nezdá, jako že by bylo záměrný. Je tady hongkongská, čínská vlajka. Mává na nás. Velký Buddha v Hongkongu. Mně se to zdá a mám pocit, že tady jako subjektivně ubývají lidi. Se nemnožej. Jestli je to jako daný časem, asi možná. Takže přátelé, tohle jo, to je ten Buddha, tamhle. To jako není všechno, ještě pořád. Ještě něco přidáme. Když už tady jsem, tak jak něco, jak to je to zajímavé. Takže teď mě držte palce. Při troše dobré vůle chytím za nějaký 4 minuty autobus odsud. Bloudím v mlze, nevím, kam má být. Tamhle napsaný není, tak jdu, tamhle jsou ještě lidi, tak zkusím ještě tamhle tu zastávku. Zastávku mám dobře, 21, ta jo, ale páže bude šlapaný až po strop, no, do fronty. Nevím, jestli tohle už není trošku moc adventures. Ale nějak to dopadne. Please. Thank you. Como el Pancho Saavedra cuando está... Dopadlo to. To celkem makla šťouchnutý teda. Tady zakecal s klukama z Německa a zapomněl jsem natáčet. Takže už jsme skoro tady. Je to v podstatě European friendly. Skoro se neuhýbám, jenom trochu. To je úžasný. Takže Taiyou. Wikipedie říká Benátky Hongkongu. Ale budeme tomu radši říkat rybářská vesnice. To mně přijde jako rozumnější. Jsem asi úplně nepochopil, ale dobře. Tady si můžete pronajmout lodičku a svezou vás na bílý čínský delfíny se podívat. Průvodce digitální říká, že si tady máte dát hanury. Jako věřím tomu, že tady to bude třeba jako často vylovený z moře, že to bude jako dobrý. Jinak je to samozřejmě pro turisty, že prostor, ale jako proti finančnímu centru Hongkongu jako centra
To necítíte, že jo? Tady je všude cítíte jako rybina. To je jako intenzivně. Skryté zákoutí Hongkongu. Tady ty ryby mají tak čerství, že jsou ještě živí. Jako. To si nedělám srandu. No. To je úplně škoda jako do toho žvanit tady. To má úplně svoji vlastní jako atmosféru. Při trošku dobré vůle, jo. Když tady tou cestou půjdu nějakých 10 minut, tak bych měl ještě taky někam dojít. Jak jim jde do bokám, tak někde je to jako moderní a uklízený v pár těch domech, ale jinak je ta z většiny jako mimo středoevropský standardy. Takhle bych to pojmenoval. Plechový asi jo, z čeho jiného by to bylo. Ono to stojí, tady to bude vidět, ono to stojí už na vodě, že jo, tady ty domečky odle nás. Takhle. To je to teda kazí staveniště trošičku, no, ale nemůžeme nic dělat, že jo. A ty na teď odcvičnu, když to třeba. Tady na okraji té vesnice se nachází tohle. Ono to má strašnou hromadu názvů, jo, tak budeme tomu říkat třeba Hawong nebo Yenghao klášter buddhistický pro změnu. Já tam zkusím nakouknout, nevím, jestli budu moc s tou kamerou. A tohle postavili 1699, jo, to je jako to je památka. Takový buben tam, ale nikde nikdo. Vychytal jsem to, zavírají za 13 minut. Jako, asi bych o nic nepřišel zásadního, ale já tady chci ukázat, tam zase vidět ten most, že jo, který vede do toho Makau. A já jsem to vysvětloval, Makau je další samostatná oblast, speciální oblast, podobně jako Hongkong. Taky vlastně musíte projít pasovkou, když chcete z Makau do mainland China, a je známá pro hazardní hry v tom kasína. A teď teda tady z toho pohledu Hongkong je tam, jo, doleva. No, nevím, ještě ta jedna věc. Nevím, jestli to nebude zavřený už teď takhle odpoledne, ale bychom mohli. Taky přemýšlím nad tou slanou rybou, no. Nevím, jak moc chci být odvážný zrovna dneska, jelikož to by mělo pak blbý řešení. Pozor, já už jsem zpátky došel tady k tomu, jo. To není fitness corner, to je fitness corner for the elderly. Hustý. Koliká ta paní, co tady takhle vaří na zemi. Tady Market. Ty, já si nemůžu pomoct, ale já bych odpřisáhl, že tamhle ten dům je takhle padá do té vody. Ten 3patrovej.
Jakože to je nakřivo i na místní standardy. To se otápí. No a tady někde úplně na konci, na prostě jeho západním konci té vesnice, by měla být Old Tai-O Police Station jako památka a vedle toho by měl být hotel. Tak. A je tady pír starý, ke kterému už zřejmě nejezdí lodě, nebo nevím. Ale když už jsem tady, tak v tom konci dojdu, ne? To byla škoda to vynechat. Nevím, ale podle toho výtahu si myslím, že tohle by mohl být ten hotel, do kterého se můžete ubytovat. Píšou tady něco. Můžete tam mít prohlídku. A pokud se vám nelíbí Ritz-Carlton, tak tohle bude asi taky jako přijatelná alternativa. Tady na konci ničeho. Podívejte, tady není nic. Jen tamhle obrovský nákladní lodě v dálce. A tamhle po pojdu, on to bude vidět, mě se nechce jít nahoru na ten kopec, protože já nevím, co bych tam viděl takového. To je ono, no, původně to byla policejní stanice, postavili 1902, tady píšou na tom návodu. A teď někdy v roce 2009 se rozhodla hongkongská vláda to zakonzervovat v podobě butik hotelu. Takže tam je to bude. Chcete vidět za mnou? Jo, je tam nahoře. Jo? To jsou někam pryč, ale tam někde to bude. A tak si teď vezmu, už se mi nechce chodit, bolí nohy. To pořád natahuju, že jo, ten můj dnešní výkon. A tady úplně moc lidí jako nepotkávám, jak tady jdu. Když už potkávám západáky, tak jsou to páry, co se drží za ruku. Takže tady je to zřejmě nějaká destinace pro romantiky. Tady to vypadá nějak pustě. Zamknutě. To je centrum Shaolinu, tady píšou. Ale už asi ne, jenom je to na cedulích. Když to něco vezete, tak elektrický paleťák je váš dopravní prostředek. Hele, The Church of Christ in China, Tai-O Primary School. Taky dobrý. Myslím, že bylo velmi moudré rozhodnutí nechat návštěvu tohoto místa na večer, už není takový horko. A pak taky tady zdaleka není tolik lidí, když jak se vracím do toho centra. Tady už přece jenom se něco děje. Takže kromě těch všech stánků, takhle nějak si představuju, že ten Hongkong vypadal. Samozřejmě věci byly asi víc dřevěný než plechový. Než se z něho stalo finanční centrum. Koupil jsem nějaký věci, abych neumřel žízní. A při troše dobré vůle by se tady měl za chvíli zjevit nějaký dopravní prostředek. Tak počkáme, uvidíme. Ještě teda tady k tomu mimo nákupu jako limonády, jo. A tady neberou karty samozřejmě nikde. Je tam bankomat, můžete si vybrat cash. A bez toho jsem se doteď obešel, tak jsem to jako, tak to nehodlám změnit, ale samozřejmě berou všechny varianty čínských plateb. A já mám už z nějaké jiné návštěvy Číny výčet nebo VPay funkční, ale ten pro cizince funguje jenom v Číně. Nesmíte být overseas a Hongkong je z pohledu Čínské lidové republiky pořád overseas. Co funguje, tak funguje Alipay pro cizince. Takže pokud tady cestujete v těchto končinách, to jsou asi tyhle aplikace, ale já se tady pouštím na tenký led, na to jsou na YouTube jiní experti, kteří vám tohle z toho určitě vysvětlí 100krát líp. Já jsem jenom uživatel a vždycky se snažím přežít nějak. Takže přátelé, jo, přijíždí mi dopravní prostředek, to ještě zazumovat. Jako ten telefon je fakt hustý, protože já tu v podstatě nevidím, jaká je tma, jo.
Já vám tam pro srovnání pak střihnu z GoPro záběr, jak to víte. Já myslím, že pak půjdu dolů, jo, jakože to tady nebude úplně extra super, ale tak na ten odjezd, jako si myslím, že tohle je nejlepší místo. Klasický problém tmy a tady ty kamerky, ale to je já jsem blbý nápad jednou, to je tak cool. Tak. To byl nějaký člun. Ten hotel, jak jsme pod ním stáli tamhle. Ale já budu zoomovat vlastně, já jsem na to úplně zapomněl. Ale kam do dálky jedeme. Jo, houpe se to, nebylo zle. Ale ono to není úplně jako, to jede hodinu, jo, nebo 45 minut. Příště bude určitě úplně za tmy. Netuším, jestli budu slyšet a netuším, co s tím dělá stabilizace obrazu, jo. Ale jak vidíte, mám problém to udržet, jo. To wow. Dálnicí. Ty krása. Světýlka, to jsou lana, ty lanovky. Tamhle to je její sloup, tamhle to svítí nahoře a tamhle to další. Tam jsem měl nahoru, že jo. Jsem živej. Jsem se nepozracel, takže já myslím, že je to úspěšný. Je to nemohlo být lepší, ne? Je to zážitek, je to skvělý. Vůbec nevadilo, že byla tma, naopak všechno svítilo. To jako samozřejmě blbě nafilmovat, ale jinak to jako pro mě bylo skvělý. Vítr je teplý, jo, to neměl jsem tendenci si brát mikino. Tak při troše dobré vůle by tady měl být někde autobusový terminál a to bude zřejmě tamhle, vidím nějaké autobusy. Takže zkusím dojít tamhle. Není úplně prázdný autobus zrovna. Právní špička, jedou z práce domů. No to zrovna sem hezky vyšlo. Sedím v double deckeru na sedadlu smrti. Před mnou už jenom sklo. Ale myslím, že po té lodi už to jako horší být fakt nemůžeme. Takže jak můžete vidět, já jsem se přesunul na hongkongské mezinárodní letiště. Teď mě čeká naprosto báječných
13,5 hodiny v letadle. Směr Evropa. Ale já už tu do Prahy asi trápit úplně nebudu, ale ještě to doskočím aspoň do té Evropy. Když se mnou vydržíte příštích pár vteřin, to bude stejně asi hodně fast tracknutý, tak se dozvíte, co nás čeká příště, protože já už tentokrát vím. A tohle mě nepřestane pronásledovat, to je prostě všude. To je tak strašně častý obchod, to je častější, než je u nás HMko. Vůbec nechápu, proč to máme punc nějaký luxusu, to je všude, to je jak chain. Ale tohle asi vidím poprvé v životě. TripAdvisor obchod. Kdo to neznáte, jo? Tady tomu se říká dračí ovoce. Pardon, tomu se říká dragon fruit. Já to překládám jako dračí ovoce. Já vůbec nemám nejmenší tušení, jestli to má nějaký český název, možná jo. Jen jsem chtěl říct, že někde v autobuse jsem to ukazoval a mělo to myslím 20, jo. Takže než jsem se dostal do letiště, než jsem koupil suvenýry, jsem vlezl do letadla, už jsem letal na palubě, tak ještě další 4 kiláky. A fakt mě bolí dneska nohy, to je jako dost. No jinak mě čeká 13 hodin, 15 minut letu. No, s nějakým pojížděním to bude možná trošku víc. Takže uvidíme. To je jeden z nejdelších letů vůbec takhle, teď v této době. Zase nedá se lítat přes Rusko, takže ta trasa je o něco delší, že jo, normálně by se udělal a vypoletěli takhle všelijak přes Turecko, se dá postavit vyhlíkem zemím, kam nesmíme, nebo kde to není bezpečný. Takový kagice, ale už tam naštěstí. Hele, jestli tam bude vidět, tamhle Cathay Pacific, ten odlítal 15 před náma. Aha, nebo 20 dokonce možná. Home sweet home. Matička naše stověžatá. To je jak ohrádka pro zvířátka. Dovezou ti autobusem do ohrádky, tam vypustí jak do výběhu. Jak je super, že ukazují letiště, že jo, ale je to vtipný. Dobrý den z Prahy. Takže přátelé, já vám moc krát děkuji za pozornost. Slíbil jsem, že řeknu to, co nás čeká příště. Takže spoiler alert. Příště, pro mě je to za 4 dny, pro vás to bude asi za trošku díl, protože já nemám tolik času to postříhat. Letím do Jižní Ameriky a myslím si, že to bude určitě aspoň takový, jako byla Asie. Jdu tam na dovolenou, nejdu tam pracovat, takže tam to bude celý nebo zábavě. Teď vám moc krát děkuji za pozornost, doufám, že se vám to líbilo, dejte dolů komentáře a asi někdy příště.